Tak hezký den dámy a pánové, dnes je čtvrtek 20. květa a od mikrofonu vás za společnost x Broker, zdraví Jaroslav Brichta, no a dnes začneme, uh, asi nemůžeme začít jinak než uh, tím komentářem k tomu, co se děje na kryptu, pak se podíváme uh, na finanční trhy obecně, mrkneme se na samozřejmě na vaše dotazy a na závěr jsem si pro vás připravil ještě jednu hádanku, se kterou si nevím rady, takže vydržte až do konce. <laughs> takže... Uh, Krypto, včera byl toho plný internet, viděli jsme flash crash v podstatě na bitcoinu, který se v těch odpoledních hodinách dostal až pod hranici 30 tisíc dolarů. Teď se ta situace trošku stabilizuje, každopádně stále jsme výrazně pod těmi úrovněmi, kde jsme byli začátkem té včerejší sánce nějakých 40 tisíc dolarů momentálně no a společně s Bitcoinem samozřejmě šlo dolů všechno ostatní, jo. Ethereum včera 19,40 dolarů bylo to low, během jediné sánce jsme ztratili nějakých 40% na Ethereum. Takže to je ten včerejšek, až to včerejší open a včerejší low. Schválně na tom Bitcoinu během té včerejší sánce od toho open jsme šli dolů o nějakých 33%, takže samozřejmě Bitcoiny v úvozovkách, takový safe haven v momentě, kdy na tom kryptu dochází k jakým k masivním výplachům, tak většinou jsou ty, ty ostatní měny, které ztrácejí více. Samozřejmě, ethereum třeba taky výrazně rostlo před ještě v těch minulých týdnech, takže se taky docela dost propadalo. Co se té korekce týče, těžko říct, co to způsobilo. Prostě vlastně nastal flash crash po tom, co nějakým způsobem. Eskalovalo to napětí na kryptoměnách, asi částečně v reakci na ten, jednak silný růst v minulosti, pak ty Trump, Trumpovi eh, Maskovi tweety, eh, které taky asi úplně nepomohly a najednou se to prostě nabalilo na, na, nabalilo na sebe a začalo, začalo nám krypto padat. Bylo tam docela dost margin callů, protože samozřejmě řada obchodníků eh, na krypto obchody na páku a prostě není schopna ustát takhle vysoké. Eh, takhle vysoké Propady. Takže, tak jak to krypto padalo, tak to se berlo ještě další margin call a to ještě celé jako, eskalovalo ten výplach. Na Bloombergu jsem se dočetl za zajímavou zprávu, kde údajně během toho včerejška dostalo margin call z nějak 775 tisíc traderů, kteří přišli o 8,6 miliardy dolarů. Bloomberg citoval, citoval, citoval data od. od BIBT.com, vůbec nevím, co to je, jestli to je pravda nebo ne. Každopádně je asi pravda, že těch margin callů bylo plná, nevím, jestli to přesně takhle spočítat. Tohle samozřejmě byla jedna z věcí. Asi úplně nepomohla ani, ani informace o tom, že samozřejmě na řadě burz jsme zase byli svědky výpadků. Když ta volatilita byla vysoká, tak prostě lidi nemohli tradit, protože se všichni chtěli přihlásit na své obchodní účty. Tohle je takový tradiční jev i v tom roce 2017, když ten crash, tak uh, jsme to byli svědky docela často. Um, do toho ještě uh, Binance včera uh, zmrazila výběry dočasně na Ethereum a na ERC20 uh, Touch takže <laughs> takže tě, těžko říct, s čím to souvislo, jestli to byly poplatky nebo něco jiného. A každopádně to ještě více přidalo do toho panického režimu a tak dále, a tak dále. Prostě krypto. Uh, uh, Včera bylo hodně divoké. Um, nejenom krypto, samozřejmě, klesaly i uh, řekněme, ty akcie, které mají něco společného s kryptoměnami. Když se podíváme třeba na takovou Coinbase, a tak ta během včerejška samozřejmě taky uh, si prošla docela pěkný výprodejem a ty akcie uh, klesají už několik dnů v řadě, aktuálně nějakých 224 uh, dolarů a další. Další společnosti, jako je třeba MicroStrategy, taky korekce probíhá aktuálně nějakých, já nevím, 454. Je to tak divoké, jako v případě toho bitcoinu, ale, ale, ale ne. tak jsme tady svědky docela zajímavých výprodejů. Takže tohle určitě bylo téma číslo jedna, které se částečně, řekněme, včera promítlo, řekl bych, i do té situace na akciových trzích, které byly taky docela nervózní. A ty indexy otevřely tu sanci s poměrně zajímavou ztrátou, ale v průběhu těch dalších hodin, i tak jak se třeba stabilizovala ta situace na tom kryptu, tak dokázali velkou část těch svých ztrát zlikvidovat a nakonec ty ztráty vlastně nebyly zase až tak velké, Víte, že NASDAQ v podstatě eh, 0,48% a S&P 500 0,29%. Eh, na adresu krypta se zase začaly vyjadřovat spousta, spousta ekonomů, analytiků. Katie Wood měla rozhovor pro Bloomberg TV, tam uvedla, že stále čeká Bitcoin na 500 000 dolarech. Dakupovali eh, Coinbase, mám pocit Mark Investments, takže eh, ti zůstávají stále. Budeš, no uvidíme, no. Uvidíme, jaký bude ten další vývoj. Jestli se ta situace stabilizuje nebo ne, ono si to krypto asi tak nějak jako koledovalo o nějakou korekci po tom obrovském růstu na těch některých kojnech, včetně těch mým coinů, jako je Dogecoin a tak dále. Takže asi se není moc čemu divit a úplně bych moc neřešil, co přesně spustilo ten výplach. Prostě nastal výplach, to se hold na finančních trzích, obzvlášť na takhle přefuchnutých, čas od času stává. Jen na těch akciových trzích jsme byli včera svědky, taky určité korekce. Na těch mým stocích mám pocit, že GameStop nám včera kolik A ztratil nějakých 6%, AMC Entertainment včera vyklesal o nějakých téměř 10%. I takové ty oblíbenější akcie, myslím, včera docela klesaly, Tesla 2,49%. A jinak Tesla. Uh, od toho all-time high, uh, které měla začátkem letošního roku, ztratila už nějakých 300 miliard dolarů na tom market capu, a v podstatě se dostáváme na ten support, na který dosedla v průběhu března. Takže tady bude docela zajímavé sledovat, jestli se ji podaří prolomit, uh, anebo nikoliv. Ještě tam nějaký, nějaký prostor pořád máme ale blížíme se k němu. No a uh, jinak z těch tradičních fundamentů, ono tam toho včera zase až tak moc nebylo, ale co určitě zaujalo, tak uh, to byly minuty zasedání americké centrální banky, které vyzněly opatrně optimisticky, když pár lidí se si mluvilo o solidní kondici americké ekonomiky a o tom, že by v určitém momentě mohli začít diskutovat o postupném omezování aktuální uvolněné měnové politiky. Takže uh, Potom zase ale rychle vystoupilo pár lidí z Fedu, kteří prostě hned se snažili mírnit ty minice a říkali, že zatím není, není prostě čas na to mluvit o nějakém utahování měnové politiky. V každém případě, když se podíváme včera na americké desetileté výnosy, tak v reakci právě na ty minutes, tam byl takový spike lehký na těch výnosech, ale opravdu jenom lehký, potom jsme se zase vrátili zpátky na ty nižší úrovně. I kolem té 8 hodiny jsme viděli, byli svědky, mám pocit, mám pocit na eurodolaru nebo na těch dolarových párech, že se to tam trošku začalo, začalo hýbat. Tohle je ta reakce vlastně na ty minice i na dolaru, který dokázal spevňovat. Každopádně nebylo to zase nic velkého, ale těch fundamentů bylo málo, takže Aspoň něco je potřeba zmínit během toho včerejška, kromě, ta, kromě té, té brutální volatility na kryptoměnách. Ještě když se mrkneme na uh, ty akciové indexy v Americe, tak uh, v sektorově ta situace vypadala následovně. Uh, nejvíce nám ztrácno, uh, v podstatě všechny, ne všechny, ne... Uh, nejvíce nám ztráceli energy, energy a Materials sektory. Tak. a Energy sektory, které šly o více než procento do minusu, jinak nad procento nerostlo nic a pokud se podíváme na ty jednotlivé společnosti, tak mezi těmi nejvíce růstovými v S&P 500 máme Airfrace Energy Target, tam máme, ten mám pocit reportoval výsledky um, Salesforce je tam, Xilinx, AMD, NXP Semiconductors, a mezi těmi nejvíce ztrátovými za Freeport, McMoran, uh, Ralph Loran je tam, Devon Energy, L Brands a další. Takže tohle jsou ty nejvíce ztrátové akcie. Um, když se podíváme na to, co se děje dnes ráno, nebo jaká byla ta včerejší sánce na Forexu a co se děje dnes ráno, tak vidíte, že teda ten dolar docela rostl, hlavně díky minutes, tam se o tom bavili. Takže na páru s Evroem jsme šli zpátky na nějakých 21,80, na páru s Librou a dolar zpět měl nějaký 1,41,10. Japonec se plus minus držel, když samozřejmě byl docela volatilní, Kanaděn tady taky lehce spevňovala americká měna, ale Kanaděn v pohodě drží velkou část těch svých zisků. No a tohle jsou ještě ty další Australan a Novozelanděn, kde rovněž americký dolar dokázal během té včerejší sánce spevňovat. Zlato 1875, když tam dáme hodinový graf, e, rovněž docela volatilní, ale nakonec jsme v podstatě uzavřeli na podobných cenách, na které jsme do té sánce vstupovali. Tříbro nám lehce vykleslo nějaký 27,70. Ropa včera docela pod tlakem. Svezla se trošku s tím, s tou korekcí na akciových indexích. Plus ještě teda byly tam zveřejněné americké zásoby ropy a úplně nepomohly zprávy o tom, že docela dost rostly zásoby benzínu. Překvapivě v týdnu, kdy bylo hacknutý ten Colonial Pipeline, tak přesto ty zásoby benzínu vzrostly, takže to ropě trošičku uškodilo. Plus samozřejmě ropě škodí také ty zprávy o tom iránském jaderném dílu, který zdá se být docela pravděpodobný a že že, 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 bude, že bude dosažen. S&P 500, 4100, toto jsme se dívali, tohle Bitcoin, Ethereum, gas nám trošku vyklasal 2,9 dolarů. Měť taky klesala řada těch komodit, ať už průmyslových nebo zemědělských, včera ztrácela. Tak, pojďme se podívat ještě na futures, co dělají dnes ráno. Situace vypadá následovně, víte, že v Americe se plus minus držíme, tam jsou nepatrné ztráty, Evropa nám dokonce lehce roste, takže vypadá to, že by snad ten včerejší, nebo ta včerejší nervozní sánce mohla být zažehnána, ale samozřejmě Uvidíme, jak to všechno otevře, ale prozatím na ty futures e, nějaká korekce nepokračuje. E, Mrkneme se ještě na kalendář a pak půjdeme na vaše dotazy. E, dnes tam máme, už teda byly zveřejněny výsledky z australského trhu práce, e, nezaměstnanost 5,5, e, ta změna zaměstnanosti je, trošku zklamala. No a budeme tam mít ještě odpoledne z Kanady ADP. Report práce, Filolovský Fed Index Ameriky, Claimsy ze Spojených států, zásoby ropy americké a projev vlastně šéfa Bank of Canada. Takže to jsou ty fundamenty, které nás dnes v dnes tom makrokalendáři budou. Nejsou zase nějak extra důležité asi to bude dnes hlavně opět o tom sentimentu na finančních trzích, jestli, jestli, bude pokračovat tento nervózní obchodování ze včerejška, nebo jestli, bude, jestli, jestli ta, včerejší, ten včerejší, ta včerejší, stánce, včetně toho krypta, prostě byla pouze jednorázová záležitost, to bude asi klíčová věc během toho dneška. Takže to bude mi všechno ke včerejšku a pojďme se podívat na vaše dotazy, které jste mi nechali pod mým včerejším videem. Tak ahoj, já nemám žádnou otázku, iba bychom chtěl poděkovat za to, co robíš, robí, sledujeme tě asi půl roka a každé ráno a Vela si ma toho naučil. Myslím, že nehovorím iba za seba, ale aj za viac lidí ještě raz děka a hlavně neprestávají robiť, lebo raný komentář se stal součástí moje rané rutiny. Tak Filipe, moc krát děkuju, to mi samozřejmě udělalo radost. A, já už jsem tady několikrát říkal, že já to v podstatě nedělám ani tak pro vás, zase nesnažím někoho vzdělávat tady, a nějak jako nemám ambici a říkat lidem, jak mají investovat, protože samozřejmě já se taky jenom učím ale já si z toho taky něco beru a pokud si z toho berete něco i vy, tak, uh, tak je to win-win, takže, takže, super. A ještě tady uh, se vyjádřil Michal, um, kde teda napsal, a ještě chcem pochválit hashtagy, které společnost s ale kůž. Tak zpátky. A ještě chcem pochválit hashtagy, které společnost s trpělivou pracou Toma a Toma Fungují skvělo. si zaslouží metal za trpělivost, eh, protože keď má nějaká akce, zaujme, prvé, co spravím, hodím na YouTube hashtag a keď mi to něco najde, hned jdem v timeline pod tom atomom a věm kliknu na časový úsek. Přesně tak. E, Tome, děkujeme. E, máte trpělivost a je to super, že, že to pořád zveřejňujete ty hashtagy, takže a, to je fakt skvělé. Tak Jakub, dobrý den, hodil byste prosím oko na Siemens Energy, zvažuju jako long term play v sektoru green energy. Zkuste se o tom trošku rozepsat, jo, víme, že to dělá green energy, ale něco zajímavého k té firmě, pak se na to mrknem. Ahoj, nevíš, co se děje s QHL, quickstep díky. Uh, nevím, klesá to, žádné nové zprávy tam nebyly, já to sleduju, uh, jestli tam přichází nějaký nový reporty nebo něco vůbec, nic. Jo. To je prostě malá firma, která deportuje dvakrát do roka. Uh, a, a zatím zatím pokračuje ta korekce, ale že by tam byl nějaký nový fundament, to, to, to ne, alespoň o ničem nevím. Mikeš, dobré ráno, Jardo, Krypto a procentuální zastoupení v portfoliu, díky. V to je na každém. Jako, jo? Um, někdo má procento dvě, někdo deset, někdo 50. Um, to je na vás. Jo, já, já pro vás nemám žádnou radu. Já neříkám, jak to mám já. Já tady se věnuji pouze spolu akcím, ale je potřeba počítat s tím, že je to super rizikové aktivum. Konec konců viděli jsme to včera. a mějte v tom pouze tolik peněz, kolik jste ochotní ztratit, protože, protože, je to stále relativně mladé a prostě můžeme být svědky toho, že nám to čas od času udělá tyhle rakety směrem dolů. Um, takže je potřeba být opatrný s tím. Ahoj, můžeš se podívat na Venom, jestli prodat nebo ještě držet. Na um, ty už jsem se dlouho nedíval, na ty se můžu podívat. To je Viper Energy, royalty společnost, která těží, na, jejich pozemcích těží ropné společnosti ropu a dávají své vlastní nějaké peníze. A za to. V podstatě ty forecasty vypadají tak, že netýkám 52 milionů letos, 60 65 milionů v příštím roce. Já už jsem to prodal. Já jsem to prodal, protože pro mě to byla, pro mě to byla, já jsem to kupoval, když ta ropa byla na těch ultranízkých úrovních v tom minulém roce, a pro mě to byla taková jako bezpečnější uh, sázka na ten růst ropy, než sázet uh, uh, na růst ropy nějakým nákupy futures. Takže za mě, já už tam nejsem, Nečekám nějaký velký, velký, růst na ropě vzhledem těm důvodům, které už jsme tady několikrát zmiňoval. Prostě nemyslím si, že ten upside je tam nějak moc velký vzhledem té, k té vysoké nabídce ze strany OPECu. Takže já osobně jsem se toho zbavil, jestli to bude ještě víc, těžko říct, může, samozřejmě nemusí, ale pro mě už ropa přestala být trošku zajímavá, řekl bych. Takže já, jsem, já už jsem mimo. Ale to není samozřejmě doporučení. Tak ahoj, já měl bych prozbu, jaký máš názor na titul Rolls Royce. Mám v plánu to držet dlouhodobě, moc krát děkuji za názor. Petře, v podstatě žádný, já už, mě se na to tady čas od času mě to zeptá, já jsem se na tu firmu nikdy hlouběji nedíval. Um, spousta lidí to řeší, já pořád jako nevím proč. Uh, to je snad jeden z nejčastějších nej, uh, častějších titulů, na které se mě tady ptáte. Ale já nevím, co na té firmě tak strašně zvláštního. Prostě dělají letecké motory, úplně jim to neklape. Um, musí hodně investovat, mám pocit, což, což jim jako snižuje docela to jejich cash flow. Um, <kým> Oni byli ve ztrátě už před, před covidem. Teď řada lidí spekuluje na to, če se jim to podaří otočit, takže budou zase v zisku. Um, já na to nemám žádný názor. No. Jestli máte někdo, jestli to někdo hodně dopodrobná sledujete tu firmu, tak napište na to svůj názor někdo, prosím vás. To, já, to, já to za, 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 za hashtaguju a vždycky už potom budu odkazovat na, vaše, na váš komentář. Prostě 11 miliard uh, revenue, 8 miliard market cap. Firma v podstatě nebyla v zisku už v adjusted minimálně od roku 2016. Já nevím, nevím, co na nich tak jako zajímavého. Tohle je vývoj na akci. Ta se v podstatě od toho covidu nespamatovala. Ne, od toho covidového. Ještě dokonce šla na v září na ještě větší lou. Nevím, Možná mi něco uniká, ale já tam jako takhle úplně na první pohled nic nevidím a nevím, proč by to měl být atraktivní biznis do budoucna. Proč by se to tam mělo otočit? Třeba se to otočí, třeba tam mají nějaký nový management nebo něco těžko říct, ale já, já zase tak moc zasleduju. Tak dobrý den, chtěl jsem se zeptat na akcie Blackberry a Carnival Corp. Jaké na ně máte názor a nějaký menší rozbor, zdají se mi dost levné. Taky, jo, zkuste mi k tím něco zajímavého napsat, samozřejmě všichni, víme, co dělají, ale, ale proč zrovna tyhle ty dvě akce teď uh, by měly být zajímavé. A já ty ve společnosti až tak moc byl Carnival jsme tady párkrát měli, mají spousta dluhů na ruce. Uh, je to všechno o, o covidu, jestli se ty lidi začnou zase, jestli se vrátí na ty lodě nebo ne. těžko říct. Zkuste k tomu něco napsat víc, můžeme se na ně potom podívat. Tak Tomáš, dobrý den. Chtěl bych se zeptat, jak probíhá vypořádání pro původní akcionáře při vzniku spin-off společnosti. Zajímá mě spin-off od společnosti ATT: Budou vydány nové akcie vzniklé společnosti a původní akcionáři dostanou jejich část, nebo se rozdělí staré akcie do těchto dvou společností. V nové společnosti získají akcionáři ATT 71 a Discovery akcionáři 29 v případě, že sloučení od souhlasí regulátoři a akcionáři Discovery. Tak tome v případě této akvizice, je to jak píšete, TNT lidi, akcionáři z AT&T budou mít 71% a v podstatě ono to proběhne tak, že nejdřív udělá AT&T spin-off toho Warner Media, ve kterém budou mít 100% a potom to spojí Discovery a, a v podstatě budou mít nové akcie této spojené společnosti. No, takže vy, pokud jste akcionář, v momentě, kdy tak společnost vznikne, tak prostě dostanete nová akcie. Tak. Zdravím, Mardo, Jak pohlížíte na společnost Litigation Capital Management? Před měsícem ji ve svém kanále představoval Funky Finance. Je to malá australská společnost, ale obchoduje se na londýnské burze. Jak už název napovídá, jedná se o společnost zabírající se finančními spory. působí hlavně v Ázii a v Evropě, zajišťují financování různorodých sporů, nejsou úzce zaměření. Jako odměnu potom získávají procentní podíl z vymožené částky. Jejich procentní úspěšnost vyhraných jejich procentní úspěšnost vyhraných sporů je přes 95%. Průměrně dostanou odměnu 25 měsíců po spuštění sporu. Společnost by měla být Anticyklická čím horší ekonomická situace a vznikající nejistota více soudních sporů. Také následkem pandemie se spousta sporů odložila a nyní přicházejí na řadu. Já jsem to video viděl, na ně jsem se i díval na, na tu společnost. Něco, něco mi tam vadilo nebo nesedělo, ale já už si zapomenu, co, abych, abych, abych řekl pravdu. Co určitě, ten biznis jako takový mi úplně nesedí. Prostě moc do toho nevidím. Uh, jak, on, on jak to prezentoval na tom kanálu bylo docela zajímavé uh, možná je to super idea um, jenom prostě mě to moc neoslovilo no prostě um, no, vlastně tam lidi nic moc vidět, to je prostě uh, malá společnost, která má fakt jako čas od času nějaké zisky uh, vysoké samozřejmě, když vyhrají nějaký důležitý spor <kly> um, tenhle ten typ biznesu mě, mě, moc prostě neláká, ani jsem se do toho nějak jako víc, víc nedíval. Jo. Ale souhlasím s tím, že ta jeho teze byla docela zajímavá. Uh, údajně tam mají být nějaký super management, uh, dělají už to dlouho a mají nějakou historii uh, docela dobrou, takže proč ne? Jo, jenom prostě to není úplně uh, biznis, který by, který by byl pro mě. Takže, takže jsem se tak jako na to podíval, ale z nějakého důvodu, a já už jsem přesně proč, uh, jsem to už potom dál nesledoval. Tak, ty tady máme docela dost ještě komentů k těm kolům a k té inflaci. Snow Space Fly, tady dal docela dlouhý koment, já jsem si ho četl, díky za něj. Jenom ale teda, já ho teda nebudu číst celý. Pro vás, které tenhle ten se to zajímá, tak určitě doporučuji si přečíst. Hodil tady docela zajímavé typy na společnosti, které právě třeba se výrobou kol Eventuálně elektrokol, což zdá se, teda jak jsem pochopil i z komentáře Miloše dole, tak je docela silný trend. Takže jenom tak pro zajímavost, největší světový výrobce jízdních kol se sídlem na Tajvanu je Giant Manufacturing. Tak se schválně můžeme podívat na tu valuaci. Včera jsme tady měli Shimano, tak teď se pojďme podívat přímo na, na výrobce kol a jdeme to do dolarů. Tak, společnost, která má market cap nějaký 4, celé 2 miliardy dolarů momentálně, tržby nějaký 2,6 a zisk něco kolem 200 milionů. A tady taky jde krásně vidět ten, ten enormní nárůst na tržbách, kdy v tom roce 2020 tržby rostly o 10%, teď aktuálně za ty poslední čtyři kvartály to je 32%. Jo. I v tom roce 2022 se čeká nějaký růst 8%. Tohle je prostě mimořádný rok pro, pro tenhle ten typ společnosti. A ona se prodává za nějakých relativně, na první pohled příjemných 20, zhruba 20 násobek price earnings, ale je tam samozřejmě háček a to je v tom, že, že se porovnáváme se velmi silným rokem. Jo, pokud bychom, pokud bychom předpokládali, že, předpokládali, že, ty zisky zase klesnou, ano, před tou pandemí ty zisky dosahovaly nějakých 100 milionů, tak bychom na 40 násobku. Je tohle úskalý prostě nakupování společností ve velmi silném cyklu který momentálně máme. Prostě ono to všechno vypadá relativně levně, ale ono se asi úplně nedá moc čekat, že takhle vysoké zisky budou vykazovat i nadále. Jo. Takže bacha na to, neplatí to pouze pro samozřejmě ten, pro společnosti, které vyrábějí kola, ale všechny společnosti, které třeba teď z nějakého důvodu, protože je vysoká poptávka, potom jejich zboží, tak mají vysoké zisky, ale asi je dost pravděpodobné, že ty zisky prostě nebudou dlouhodobě udržitelné. Jo. Takže bacha na to, na investice právě do těchto těch biznisů, které teď jako mají strašně, strašně silný růst. A určitě jich je spousta, nejsou je to jenom kola. Jinak je tam ještě pár dalších typů, že se to můžete potom podívat. Švédská společnost Tyle, jestli je to to správně, holandská společnost Acel Group, taky v podstatě třeba Elektrokol. Takže jinak souhlasím s tím, že ty elektrokola můžou být docela, zajímavý uh, segment a určitě rostou asi rychleji než než ty ob tradiční kola, lidi jsou přece jenom líní. <laughs> Ale chtějí se třeba jít podívat někam a nechtějí úplně šlapat, takže jo, elektrokola může být docela zajímavý uh, zajímavý biznis do budoucna. Ale asi ne zase, jo, asi ne teď, kdy prostě uh, ty firmy mají maj, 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 maj spoustu zakázek a nakupujete ty společnosti na nějakém vrchol, vrcholném cyklu, což většinou většinou není úplně rozumné. Tak Honza Valenta, ještě poznám, ke zdražování. Zpracováváme standardní ocelové plechy. Nákupní cena v prosinci minulého roku 470 euro tuna, dnes 1180 euro tuna. U tenkých plechů je rozdíl ještě větší. Produkty z našich dílů se vyrábí 3 až 6 měsíců. V průběhu druhé poloviny se toto navýšení musí, asi druhé poloviny roku, a se toto navýšení musí razantně promítnout do koncových cen. Stavební stroje, mosty, turbíny a podobně. V inflaci se to objeví přeneseně až v roce 2022, nebo těžké stroje a zařízení nejsou ve spotřebním koši. V té době již bude velký tlak na mzdy, protože budou inflace plná média a lidé budou mít zkušenost se zdražováním spotřebního zboží. Navíc budou složitější. Navíc bude složitější prosadit další kvantitativní uvolňování. Obecně si myslím, že na nás čeká několik let s inflací a s vyššími úrokovými sazbami. A dojedu si odvodit reakci trhu. Problem mám s odhadem reakce politiků. Přemýšlím, jaké příležitosti a v jakých sektorech se otevřou v tomto novém nastavení a v rámci nových megatrendů. Zajímal by mě váš názor. No, pokud by nás opravdu čekalo období vyšších sazeb a vyšší inflace tak to nebude jednoduché pro, pro, finanční trhy. A spousta, spousta finančních aktiv na to asi doplatí. A akcie velmi pravděpodobně a bondy, samozřejmě díky vyšším sazbám, zlato by mohlo z toho těžit, podle mého názoru, částečně, pokud by ty reálné sazby klesaly, to znamená, tam už by museli do minusu, což se díky vyšší inflaci může stát. Krypto by nemuselo špatně fungovat, ale že bych měl nějaký seznam titulů, kterým by se mělo dařit tomhle prostředí, to nemám. Myslím si, že drtivá většina z nich a na tom bude hůře. Tak jo, díky za koment. A další k té inflaci. A říkám si v podstatě, v poslední fakt, jak tady píšete všichni třeba z oborů, co všechno roste, kde všude rostou ceny a tak dále, tak mě napadá, jestli třeba někdo z vás máte zkušenost z nějakého oboru, kde naopak ceny výrazně klesají, že to by vlastně ve finále mohlo být docela zajímavý sektor, protože všichni vidíme, že, že teď ty ceny všude rostou. Um, um, řadě těch firm se daří, Otázku je samozřejmě, jak dlouho se jim bude dařit. Já jsem mimochodem včera poslouchal docela zajímavý podcast. Uh, jeden z těch mých oblíbenějších od Lotz, uh, dělá ho uh, Tracy Alloway a um, Joe Wiesenthal uh, z Bloombergu. A ten poslední uh, se právě zabývá uh, tím, jak je narušen, jak je narušen, narušen ten supply chain uh, zejména na straně uh, té lodní dopravy. Problémy, prostě, které díky covidu vznikly a které způsobují to, že uh, teď v podstatě nic že je všechno spožděné, všechno strašně dlouho trvá, uh, dodávky teď všeho a to samozřejmě ještě více zvyšuje tlak na ceny, protože potom společnosti si třeba uh, objednávají více toho zboží, než ve skutečnosti potřebují, protože prostě se bojí toho, že jim zase, ne, zase nedojde. Uh, doporučuji si poslechnout pak, pak, zajímavý, podcast, uh, uh, tam mají tam člověka, který se vyzná právě v té lodní dopravě, že se tam hodně lodní doprava. Um, takže takový tip na, na víkend, pokud, pokud se budete nudit. Tak. Ahoj, Jardo, v prvém řadě uh, skvělé rané info. Díky za skvělé rané info. Sice netradujem, ale všeobecný přelev se kose od tebe je vždy lepší, jako to kolem tele ráno nebo zprávy z TV. Jo, tady máme zase další koment k, k, té inflaci. Já to opět číst nebudu celé, ale já jsem se včera četl, děkuji za něj. Uh, Farby, laky, omětky, polystyreny, malířské nářadí, všechno roste. Prostě 20-30%. Tak, takže rovnakové ve stavebnictví je podobný nárast. Jo, jo. Super, děkuji moc. Tak a tady ještě potom od Miloše. To je reakce na to Šimano. Dobré ráno, co se týká Šimana a SRAM. Je to jako porovnávat Mercedes a BMW, když se střetne když se setkne člověk, co má rád SRAM se člověkem, co má rád Shimano, je to na nože. Já osobně preferuji Shimano kvůli jednoduššímu zpracování a celkově mají uh, té nejvyšší rady za lacnější než SRAM. Nakolko SRAM je americká firma, tak tě je ceny aj odpovedají nejvyšší řada od SRAM VD na cirka 1500 až 2300 euro. To je prehazovačka, kazeta kluky, řetěz, jo kliky, řetěz řazení. Jo, super, já jsem si to taky četl. Máte-li někdo, máte někdo zájem ještě k tomu šivanu si něco přečíst, tak určitě ten koment doporučuju. Vylož tady taky mluví o tom, jak se teďka výrazně daří elektrokolům. Um, a jak je to zajímavý sektor, segment uh, z jeho oboru, takže doporučuji si přečíst. ještě se tady docela rozběla zajímavá diskuze k tomu, takže uh, myslím si, že pokud zajímá a uh, něco se k tomuhle to zviděte, tak určitě. Mrkněte se, mi tady pár velmi zajímavých komentářů, k tomu já to celé nebudu číst, protože je to fakt dlouhé. Ale super diskuze, děkuji pánové. Tak tolik pro mě všechno, no a teď, ten, teď k té hádance, co uh, jsem si pro vás přichystal. Protože já už, já jsem se díval na, uh, na tu akvizici AT&T a Discovery. Uh, a čím víc si o tom čtu, tak Musím říct, že tím víc mi ten deal dává smysl a docela se mi líbí, uh, zejména ze strany Discovery. A tak jako kolem toho kroužím a říkám si, že do budoucna, teď úplně nutně tam nespěchám s otevíráním nějaké pozice uh, kvůli tomu dealu, ale že do budoucna by to mohla být docela zajímavá příležitost. Každopádně jsem narazil na jednu takovou zvláštní anomálii a na akcích Discovery a potřebuju zapojit i vaše mozky, abyste mi s tím trošku možná pomohli, protože. S tím úplně nevím rady a většinou, když si myslím, že jsem chytřejší než trh, tak se pletu. takže, takže proto se zeptám i vás. Discovery um, je společnost, která má tři typy akcí. Jo? A, k, a, je to řada A, je to typ A akcie, B a C. A, klas A je klasická, klasická akcie, kdy jedna akcie je, je má jeden hlas. A klas C je bez hlasovacích práv a Klas B, o které se chci bavit, jsou akcie, které mají 10 hlasovacích práv. Když se podíváte do, na, na ty klas A a klas C, tak ty se prodávají za přibližně stejnou cenu. Která je momentálně nějakých 33 dolarů. A když se podíváte na, na akci klas B... Tak ta se momentálně prodává za 77 dolarů. 78. A to mi, ne, to mi hlava nebere. Protože když se podíváme do historie, respektive řek Vysvětlete mi někdo, proč je tam tak obrovský rozdíl mezi tou akcí A a tou akcí B, když se srovnám do grafu. Tak když se podíváte na ten vývoj v historii, tak ona tam vždycky samozřejmě nějaká prémie byla. Jo. Vzhledem tomu, že ta Ačková akcie má jeden hlas a ta Bčková deset hlasů, logicky prostě ta, ta Bčková bude mít nějakou vyšší cenu. Jo. Každopádně tady se to prostě šíleným způsobem urvalo. Ono, a to by ještě pořád nebylo tak divné, jo? protože když se podíváme do historie, tak ono čas od času rozdíl mezi těma akciemi dvěma byl docela velký. Třeba tady v roce 2018, řekněme v jednom momentě, ten rozdíl byl 110 Tady v roce 2020, když byla pandemie, tak v jednu chvíli ten rozdíl byl, já nevím. V jednu chvíli ten rozdíl byl, řekněme, 130 Tady, když byl ten kolaps toho Archegos Capital, tak v jednu chvíli prostě ten rozdíl byl. 200%. Budíš, ok, to jsem schopný ještě pochopit, že tam ten rozdíl o času je, ale vtip je v tom, že teďka díky tomu dílu díky tomu mezi AT&T a Discovery, tak ten díl je strukturovaný tak, že akcionáři, že, že se spojí ty dvě společnosti a vznikne pouze jedna, jeden typ akcie, nebude žádná klasa A, klas B, klase. C, bude prostě nová firma, která bude mít jenom jeden typ akcie a tyhle ty b akcie, které v podstatě vlastní pouze John Melon a které jsou docela málo likvidní, tak nebudou mít žádnou preferenci. Melon nedostane vůbec nic za to, že má, že má akcie, které mají 10 lasů. To znamená, a on to v podstatě i sám uvedl v tom svém statementu. A možná to je trošku další, co vysvětluje, ale zůstaňte se mnou. Jo. Statement ATT. On totiž, když vydal ten statement, ve kterém podpořil uh, tu akvizici, tak sám uvedl, že... Kde to je... I'm delighted to fully support this transaction without asking for or recovering a premium from my high-vote shares. To znamená, ty ty B čkové akcie v podstatě budou mít úplně... by měli mít v podstatě úplně stejnou hodnotu, jako ty Ačkové, protože v té nové společnosti každá akce bude mít pouze jeden las, A teď otázka, proč pro boha je tam tak obrovský, obrovský rozdíl v cenách. Jestli na to máte někdo nějaký názor, dejte mi vědět, protože já jsem v pokušení, že si, že si shortnu ty Bčkové akcie a, a longnu si ty Ačkové, právě v očekávání, že to prémium prostě zmizí tři nebo později. Jo? Protože mně to nedává vůbec žádný smysl. Já tam nevidím důvod, proč by ty Bčkové měly být tak drahé, když v podstatě za jednu akci Bčkou dostanete jednu akci té, to, toho, toho, toho nové, té nové společnosti s jedním hlasem, stejně tak jako v případě té Ačkové akcie. Jedna z věcí, která mě napadla, je ta, že ony ty Bčkové akcie jsou hodně malolikvidní, vzhledem k tomu, že v podstatě 95% toho drží právě Melon a ono je docela málo. Když se podíváte na to, kolik je jich venku, tak celkem jich je 6,5 milionů, ale float je pouze 228 tisíc. Takže, takže v podstatě jediné, co mi napadá, je, že je tam strašně nízká likvidita a trh si toho možná nevšiml. Nebo já nevím. Já fakt nevím a strašně by mě zajímalo, kdyby i někdo z vás se nad tím zamyslel a přišel s nějakým zajímavým argumentem, proč je tam tak obrovský rozdíl mezi těmi dvěma akciemi. Protože mě zde napadlo. A pořád mi to vrtá hlavou už prostě dva dny a nevím, jestli si s tím moc rady. Takže pokud máte jenom nějaký názor, dejte mi vědět do komentářů. Já tady zítra nebudu, mám nějaké zarizování, takže máte domácí úkol na, na víkend a třeba si něco zajímavého dozvím. Tak, toť vše. Mějte se hezky a zítra, ne zítra. V pondělí opět naslyšenou.